Na Pragofestu se za námi tady přišel podívat známý hráč League of Legends, Mozi. Pavle, jak se máš, co tady na to říkáš? Mám se docela dobře, je to tady docela hezký, spoustu lidí, spoustu her, tak jak to má být gaming. Necukaj ti prsty, když tady vidíš bývalé spoluhráče hrát, lolko? Ani ne, já jsem docela spokojený s tím, jak se začala ubíhat moje herní kariéra a doufám, že budu pokračovat na zahraniční úrovni, kde přeci jen je to ještě furt o trošku větší než tady, ale je to pěkný tady. Teď jsi mě pěkně nahrál, protože mám v plánu se tě zeptat, jak to vlastně všechno probíhalo. Diváci možná někteří nevědí, ty jsi jako jeden z mála českých hráčů zažil zahraniční angažmá a boj o opravdu hodně zajímavou příležitost, tak kdybys to mohl shrnout? Kdybych to mohl shrnout, no. Co jsi podstoupil? No, Polsko byla velká akce a byla to určitě moje největší akce života a doteď mě to trochu pronásleduje v myšlenkách, protože jsem hrál před tolika lidma v tak naplněném sále, říkali něco o 15 stech lidí. Všude staví světla, reflektory, bylo to úplně něco nového pro mě, velká zkušenost. A samozřejmě, co mě pronásleduje, je porážka, že už ve skupině, ale doufám, že s tím, jak to Riot plánuje pro League of Legends, že s novým týmem, co už jsem asi našel, takže se o to pokusíme znovu a že se vrátím na místo činu a tentokrát jako vítěz. Co pro tebe byl nejlepší zážitek z celé té výpravy v Polsku, z toho tréninku? Ty vlastně tohle zažil poprvé? No, byl to vlastně takovej 7 až 9 denní trip, ani nevím, kdy předtím jsme měli bootcamp, že víceméně probíhalo tak, že jsme bydleli v hotelu. No a každý den jsme hned od rána šli, doslova šli, ne ani taxi, ani MHD, ale šli jsme teda do internetové kavárny, tam přímo ve Varšavě, a každý den trénink proti předním evropským celkům. A takhle to bylo den co den, x hodin, no a potom v pátek vlastně velký vyvrcholení, kdy jsme začali, vlastně jsme byli úplně první tým, první zápas turnaje. Tady o to horší to bylo, že ani čas na přípravu, nic, prostě rovnou do akce a můžu říct, byl jsem dost nervózní, ale užil jsem si to. Je to skvělý, že český hráč mohl vůbec takovéhle podmínky zažít. Ty jsi tady nakousil, že už máš nový tým, můžeš exkluzivně něco poodkryt aspoň, nebo dát nějaké vodítko, fanoušci určitě jsou nedočkaví. Exkluzivně vodítko, tak je to zahraniční celek. Ještě se spekuluje a dohaduje, jaká organizace to bude. Je možný, že třeba žádná, že přijde, až kdybychom se případně kvalifikovali, protože jak teď je to nastavený, tak většinou organizace ty přednější čekají na týmy, které jsou buď to už kvalifikovaný. Příklad těch nejznámějších, jako je třeba Evil Geniuses, že čekali na tým, který správně bude reprezentovat. No a nějaký větší organizace čekají až na tým, který se kvalifikuje znovu jakoby do toho offline finále. Ale tým už mám 5členný, trénujeme. Dokonce asi celý týden jsme trénovali, takže je to docela podobný režim, den co den trénink, což mě těší, protože trénink je základ úspěchu. A nějaké jméno nebo nick spoluhráče? Název to ještě nemá a nicky spoluhráčů neprozradím. Dobře, vraťme se tady na Pragofest. Co říkáš na výsledky? Esuba hraje s Gunrunners ve finále. Extatus tady čtvrté místo. Bolelo tě aspoň u srdce, když jsi viděl ty dresy, nebo už je ti to jedno? Ale tak určitě, to jsem řekl moc hezky. Ne, sledoval jsem vlastně skoro všechny zápasy, až na ty ranní Extatus Esuba jsem neviděl. No a mrzí mě to, že se kluci nedostali dál, alespoň do toho finále. Nevím, jestli až tak zasáhnul můj odchod. Možná tam, že si ještě nezvykli, nebo možná tolik netrénovali, ale já doufám, že spolu zůstanou a že budou trénovat a že se zlepší. To vypadá, jak kdyby to Hrdinova parta teď všude, teď všechno tady v Čechách harvestila. Co na ně říkáš, na jejich výkony? Ty jsi zvyklý asi na lepší ty týmy a vůbec úroveň? No, Esuba je určitě teď číslo 1 tým v CZSK.
ale musím říct, že vidím na jejich hře něco, s čím by absolutně neobstály zahraniční špičce, a mluvím z vlastní zkušenosti. Ještě jim toho docela dost chybí, ať už co se herní mentality týče, nebo taktik a ostatně celého přístupu ke hře. Ještě jim něco chybí, ale když se budou snažit, tak třeba můžou se podívat i na nějaký zahraniční turnaj. Paráda, tak dík moc a doufám, že tě ještě ulovíme na nějaký ten koment, protože ten Logitech Showtime se skvěle povedl. Logitech Showtime byl super, díky moc.